Pojď hore! Pojď
Dobře. No. Dobře. No. Hezky.
Dobra.
No. No. Gól! Hezky! Sam,
Hezky. Ej, tam jest ty, Freud! Ej,
No? Oh. Tutto vi parlo
Retilova, retilova!
3-3-3-3. Puka, naše puka, višao!
Naše půjka ty mě! Hej, Robe! No, o. Oh. Jo, no. Fauly! Tak už za. A ten faul. Dobrá,
Dobře. Dobře. Ne. Dobre.
Thank you.
Dobře, Mario. Dobře, Mario. A zavadno! Zavadno!
Jo. Dobře. Yeah.